ty výkony asi nedám, no. Já vždycky zabloudím. Děkuju. Je to obdivuhodný to zvládnout fyzicky. To je ono. To obdivuju, že to dáváte. Takovou dobu. Vy dobili dvě kola a pak uletím. Hele, co je tohle? Nádoba na volej. Jo, aha, do motoru. Jo, jo. Dobrý, no. Jako, ty manévry tady s těma nohama, no, bylo to pozdě, no.